lidi, já jsem Martin a vítám vás u pravidelného pátečního delivery. A dneska místo Adama se s váma podívám já na to, co budeme o víkendu releaseovat. Takže jako první, tady máme Jordany 12 Low. Jedná se vlastně o OG provedení. Budeme mít v pátských i dámských velikostech a budou jenom na prodejně u nás v Praze. Potom tady máme Jordany 6, taky OG retro. Tyhle jsou bohužel jenom dámský, ale budou jak na prodejně v Praze, tak na prodejně v Bratislavě po 8 kusech, pokud se nepletu, takže se určitě můžete přijít podívat a vyzkoušet. Potom tady máme vlastně novou siluetu úplně z kolaborace, nebo ne úplně novou siluetu, ale novou siluetu, kterou použil teď Kendrick Lamar na své kolaboraci s Reebokem. Jedná se o siluetu Club C v takovémhle černobílém provedení, je to samozřejmě zase spjatý s válkou gangu. Zároveň vlastně jakoby nějakou rovností mezi lidma, černochama a bělochama, proto tohle ta colorway. Budou jenom in-store, ale budou jak na prodejně v Praze, tak v Bratislavě a budou i v dámských a dětských velikostech. Potom tady máme asi release, na který čekáte úplně všichni. Jedná se vlastně o re-release z novou úplně původního provedení NMDček, čili vlastně černý hořešek a modro-červený taby. Velikostí je dost, bude jenom in-store release, jak v Praze, tak v Bratislavě. Bude to vlastně probíhat raffle-em na prodejně. Vy přijdete, dostanete pásku s číslem, vlastně na každou velikost se budou ty čísla zapisovat a potom se bude losovat, že každý si myslí, že má rovnou šanci. A release bude normálně od 11. zítra, takže přijďte dřív, všechny informace dostanete na prodejně, prodavači vám určitě pomůžou, takže přijďte. Super, potom. Mějte se, my se zase vidíme za týden, za Adamem. Čau.